taková menší vsuvka, ještě taká před začátkem videjka. Zvuk je trochu upravený, protože Miami dost v pozadí chrápala a bylo to fakt jako nesnesitelný, takže zvuk je dost upravený, takže se nedivte, že tam trošku zněm jinak, bohužel to tak vyšlo. Je to takové víc robotické, ale to vůbec nevadí, ale užijte si videjko, protože mě v to fakt bavilo ta hra, takže... Tak doufám, že vám to nebude vadit. Ahoj, já jsem Leti a víc se doušil, co tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme simulátor, který prej by mě měl fakt jako bavit, tak jsem zvědavá. Budete to mít v popisku videjka, protože dneska tady máme jako něco jako s broukama, s beruškama. Brouci, jo, tohle rekuce velkou kobylku. Vzpomínám si na to, kdy minulý rok v létě, v tuhle dobu, tak nám tady skočila domů a my jsme ji nemohli dostat, jo. Bylo to, to jako bylo boj hrozný. V noci. Strašně moc tvrdlikala, ale zvládli jsme to, jo? Dostala se v pořádku ven. Maky, tady si kup nějaký další vejce, jakoby další pety, nebo ano. Další ty brouky. Já už jsem dostal epic, normálně motýlka. Já jsem dostala čovano, tak to ti závidím, já už nemám brachy, sakra. to je no, hezký. Nahoře máš dáreček, tak se ho vem. No to jsem si už vzala. Aha. Ale tak asi jsem tam nedostala tolik peněz, co ty víš. Oh, to jsou efekty. To bylo hustý. To je hodně cool. Já si myslím, že tobě se to na 200% právě bude líbit. Ty krása, těch peněz se z toho dostává věhovado. Víte, co je divný? Já mám v inventáři 3 pety. Proč mám 4? Já mám 4. Nevím, je to divný. Ale buď ráda, jo. Já jsem, ale mám nějak hodně peněz. Kdy to, co si stěžuješ? Jo, to je pravda, proč si vlastně stěžuju, to by člověk vůbec neměl dělat, takže já si jdu koupit další pety. Je, dokonce teda máš bose, nějakou kobylku, takže když tak potom není, můžeme jít mobila, spolu. No, můžeme jít mobila. Spolu. Můžeme, ale já koupím už... si pety. Jo, já už, jako co se týče peněz, tak já už můžu do další zóny, jo. Ale samozřejmě počkám na Maky na tu kobylku. Já si koupím strašně moc petu. Mám hodně peněz, tak to jako využiju, že všechno rozprodáme, budeme krásný. Ty, dobře, tak už to asi stačím. Nevím, kolik petů můžete mít equipy. Očividně 4. Mám 2 motýlky a 2 červení, ale očividně mám ještě jako kýho peta, kterýho vy si neekvipujete, ale jste to jako vy možná? Ty oni to tak považujou? Nevím. Nevím, to je divný. No mám 5, čo? Mně se to teď ceklo! Tak, ten... Roblox mi neodpovídá, dobrý no. Dobře, čum to je? Mám tady 4 prostě equiplí a toho pátýho jakoby prostě tam je jako ten modrý, což já toho modrýho vůbec jakoby nemám. Takže nevím, čím to je, takže tady pozběrám prostě, jo, tak do další zóny můžu taky. Vem se asi pravděpodobně znova připojit, takže zkusíme spolu tu kobylku, já do ní jinak nepůjdu sama. I ta naše postava, nepatrně si to všimněte, já budu sticha a budu je posílat na ty různý věci, aby zničili, jo. Pískám. Nevím, za toho bude sežet na videu, ale vždycky jako zapískám a dám jim jako povel, jo, běž tam. To je zajímavý, což je no. Cool. Vždycky, když něco rozbijeme, tak jsem tam měl možnost dostat z toho nějaký baťůžek peněz. Což je taky cool. Celku tam má dosah velký, jakoby ty peníze, že vám v nějaké vzdálenosti dojdou k vám, ale zároveň, když jste hodně daleko, tak bohužel si už proto musíte jít sami. Což jako vůbec jako nevadí, protože aspoň můžeme i chodit. Dobré, už jsem tady, už tak pak jdem bojovat. Můžu. Minutku. Fajn. Challenge, to je. Jo, dám Ečko, taky challenge. Dobře, aha, tak jdeš fakt proti ní sama. Jako do areny, joha, to je škoda. Vážně zase Roblox mi crashnul, halo. Nevím, co tím je doma, já s tím problém nemám. Zase tak těžká není, vlastně necháš bojovat jenom ty své pety a ty si jenom sbíráš kojiny. Takže aspoň, že neutočí, nebo ona utočí na ty pety, že jo. Jasný, ty petové mají určitou životnost, to zní divně, určitý životy. A ona do nich jde a oni ji zabíjejí. Dobrý, málem jí chcípnul, ale přežili jsme všichni. A dostala jsem i nějaký odznak. Nevím kde, nebo tak, dokonce tady kódy, index. Jasný, tady máte dokonce index všech petů, který jste si mohli vy udělat. Achievementy budíš, teleporty, asi vše. Mám další dáreček. Dobrý, očividně další penízky. Krása, my jdeme teda do další zóny. Vypadá to úplně stejně. Jo, a tady máme kudla. Dokonce, ale budeme teda potřebovat lepší pety, což myslím, že teďka se nám pravděpodobně otevřelo další vajíčko,
nahoře, protože to bylo jenom jedno, pak tam byly dvě skrytí a myslím si, že se nám teda otevřelo to druhý vajíčko, takže se určitě na to budeme podívat, protože mám v celku dost peněz. Já už jsem se konečně zase připojil, já prostě nechápu, co s tou hrou je, jako dvakrát, pardon, dvakrát by to spadne, jako nevím proč. To ti jaký nepovím a já chci zničit tuhle tu krása, máme všechny peníze, nevím, to tady telepo, jo, hele, teleper. Teleporty. Telepert, dobrý telepert. Teleporty jsou za 200 gemů, aby se jako mohl teleportnout, tak si to musíš otevřít, což jako taky není špatný, dám 1000 gemů, ale nebudu toho dávat, když je to fakt jenom takovouhle, takovou malou prostě kousek, jo. Můžeme tady dělat i goldový pety, potřebuješ jich 6 za 1000 gemů, což je dobrý, má tady i daily čestku, což si taky vezmeme nějaký peníz na stovka, dobrý. Za 2700 se nám otevřeli, já nevím, jak housing. Jo! Housing. To bych spíš očekával, že bude jako první, že housing a pak motýl, ale druhý máme housing. Motýl Emanuel. No to, co teda? Tak ty dostávají, ty dáme teda hodně, tohle fakt nevím, proč tam je. A vidíte, nic jiného tam equipnout nemůžu, to je zajímavý. Já se portnu asi za tebou. Možná si koupíme víc. Vlastně ty si tady kupuješ porty za ty džemy zase. Mm-hmm. Tak, já si jdu koupit teda konečně nějaký něco, takže housenky, jo. Já si koupím ještě tady ty vajíčka vedle a zkusíme s toho udělat teda goldový, jo, mám epic, jo, tak to je hezký, nebo hezký pochopen. Ale přiznám se, ty housenky jsou pěkně nechutný. Co, jmena nemá rád housenky, což jako vůbec se nedívím, je to takový hnusný, má to hodně nohou a tak. Ale jako jsou jako asi pravděpodobně dobrý budou. Já mám málo džemu, okej. Ale máme fakt dobrý housinky. Já mám jednou motýle, což vypadá divně. Ty zelený, kdyby tam byly všechny zelený, tak to vypadá asi líp. Takže možná tady získáme prostě další zelenou housinku. Já mám samý zelený. Já právě bych taky chtěla všechny zelený. Kde můžeš teda udělat golden? Já bych možná ty šedivý předělal na zlatý, protože těch mám opravdu jako hodně. Tady Dark Pilar se to jmenuje. Ano. Válně zkusím, to 100%. Aha, nemám džemíky. Tak počkej, tak já dám 80% jenom. Nebo kolik mám? Jo, opravdu, tak musím být no tak ne, to se nevyplatí, 63% si myslím, že ještě málo. Potřebuji víc džemů. Já už pravděpodobně více džemů, 12 pade, tyve, to tam asi myslím, 80% se radši nevyplatí, to tam radši dávat nebudu. Já na 80% to dám, ale potřebuji ty džemy, no. Já ještě si našetřím nějaký tady, myslím si, že když budu mít 1-3, tak to vůbec nevadí a už aspoň na to budu mít. Sice těch džemů dostanete jenom třeba 3-4, jako není to moc, bohužel, ale já nevím, kolik jich tam jako přesně. Kdyby tam bylo celý číslo, tak do toho jdu, ale jelikož mám 1-2, tak nevím přesně, jestli tam těch 250. No, já nevím, já si říkám, jestli možná bych nešel teda na tu kudlanku, ale ono ta kudlanka podle mě možná bude docela těžká, co? No, jako je těžká, ale tím, co ostřím, co ty máš, proč si nedáš těch housenky? Jo, to nejseš ty. Jestli máš ty housenky, tak to dostaneš úplně bez problému. Myslíš, jo? Rozhodně. No tak já jdu teda na kudlanku, tak pojď kudlanko, challenge, to je velká. Jo, já právě. Já, ta hra mi hrozně připomíná zase Grounded a já si říkám, a taky to, nezahrám si znova? Jako, mě tam strašně bavilo stavit a takhle, ale o ten příběh mi až tak už jako nešlo. Ale to stavení mě hodně bavilo. Mě nejvíc zvadilo to, jak to bylo furt dostat repetitivní, no. Že musíš 10krát třeba zabít nějakou věc, aby jsi něco vytvořil a pak to musíš zabít znova, no. Nevím, no. To bylo takový strašně nadlouho, no. Já si teda už můžu něco zpátky, jakoby dát teda dohromady, ale určitě se říkám, jestli ještě nepočkám, že já se bojím, já tohle tu housenku mám hodně nemálo chlápek a přijde mi, že se jí to jako nezlepšuje. Jo, já jsem teda porazil, mám to jo, vyřešený. Jo, tak super. Takže já jdu dál. Kvílí. Pak se jí to nezlepšuje a říkám si ty vegu, jestli náhodou je nemusíte ještě jako healovat nebo něco takového. A přijde mi, že to ještě není jako dostatečně dovytvořený, protože si všimnete, že jakoby tam mám furt nulu všude. Sice jo, levely jdou nahoru, ale mám tam nulu. Povídej, Vendo. No, ono to není dovytvořený, protože je to ještě v alfě ta hra, jo, takže určitě ty nějaký bugy ještě budou. Právě si říkám. Jenom si říkám, že co je teda v další lokaci za bossa, jo? Nevím, co to je, jmenuje se to Guardian, a je to jak nějaký lítající, nevím co. Ty jednotlivý ty bossa?
tak ty jim můžeš i dokonce, máš tier 1, tier 2 a takhle. No takhle, že ještě jsou silnější třeba, jo? Ty takhle jsem ty podlanky a nic neubírám. Takže vůbec nic, jestli to vůbec něco má dělat. Dostám peníze, ale nic neubírám. Dobrý, tak tady jdeme zpátky a zkusíme ještě ten jednou tu koblihu, jsem chtěla říct, kobelku. A zkusíme jí tam dát tier 2, dám tier 2, tak uvidíme, dokud tam máte přímo i rozepsaný, kolik má co, čeho a jak je veliká kilogramu, kolik má, tak to je cool. Takže dávám na ní teda naše ty, jo. Teda je silná, tak to mi rovnou zabijet, jo, chudák na moji tu jednu housenku. Já už teda kupuju taky další vajíčka. A já tady dostávám nějaký, jako, jmenuje se to stickbug, taková ta větívka. Myslíš, ježišmarja. Větouni, nebo jak se to jmenuje? Ne. Ale prostě větívky tady jsou jenom tyhle ty. Ve tvaru větívky to může být listů. No. Jsou divný. Ty vogo lidi mám ne... Jak se to teďka jmenuje? To vůbec nevadí. Já jsem už do další zóny úplně. No, já už jsem v další, já jsem porazil tu kobylku, ne, co to bylo, nevím. Fakt, jsi porazila, já ji třeba neporazila, mě ji třeba nic vůbec neubírala. I když je možný, že to byl bug. Je to možný. A proto jsem nic neubírala, možná jo. A mám teďko zlatou jednu z nich. Cool. Pokus číslo 2. Tier 1. Kudlenka. Viděli jste někdy kudlenku naživo? Já teď si nejsem jistý. Mio. Jo, teď už ji ubírám. Mio. Bylo to před... Třemi lety v Chorvatsku, tak jsem tam, mi nám tam spadl do, k nám jakoby na balkon, cizí šátek, já ho mám doteď, protože se nikdo k tomu nehlásil, a v tom byla usušená právě tahle ta kudlanka, byla teda na dvě půlky, ale byla usušená totálně v tom bedru, takže jsem viděla sice mrtvou, ale viděla jsem ji úplně před svýma očima, což bylo cool. Hele, já jdu schválně teďko vyzkoušet, jít na tu... No. Ježišmarja, co je to na začátku? Kobylka. Na tu kobylku, přesně tak. Já ji schválně půjdu teďko zkusit. A zkusím tu nejsilnější, uvidíme, ano. Jak to půjde, jo. Úplně to nejsilnější. Jo. Já jdu teda do další. Jo. Co? A dává mi damage. Fakt? Oh. Co to je? Ne, sakra. Tak nedávám. Je, zvíře tady. Tohle je fajn divný. Ty bogo, tak tady už je toho hodně, ale kolik stojí to předtím vajíčko? No, není toho moc, ale uvidíme, kolik dostaneme z tohohle toho jednoho balíku peněz a vrátíme se na začátek a uvidíme asi, že si teda nějakou pořídíme. Tak jo, porazil jsem teda tu kobylku. No, na super. Na levelu 4. Jo. Hustý. Já za chvilku mám další dáreček a jdu teda zpátky na začátek a jdem si pořídit třetí balíčko. Je, no, tam jsou 3000, to je skvělý. Tady už to asi bude drahý, veď, Vendo bych řekla, nebo zkoušel si to zabít? Tohodle týpka jsem ještě neskoušel, ale... Já se trošku bojím, tyjo, vůbec nevím, co to je za stvoření, ještě k tomu, jak to má tyhle ten oštěp, nebo co to je, a to moc se do toho jako nechce. Ale možná by se to mohli dát. Já to jdu zkusit. Já peš. Ne, nemám dostatečný power ani já. Okay. Takže... Musím jít vylepšovat. Takže já se spavnu na začátek hezky a jdu si otvírat nějaký vajíčka. Vajíčka a znovu a jinak můžeš otvírat, když dáš R-ko, tak se ti budou otvírat 3 na jednou. Jo, tyjo, tak to je taky skvělý, tyjo. Je to zadáčo, jsem hrozně rád, no. Wow. Jako, není to špatný, kdyby se mi tady tohleto jak prostě do toho střílili, fakt, kdyby to byly taky kanóny nebo něco takového, to je hodně zajímavý. A je hustý, jak tady vždycky můžete jakoby porazit bose. Myslím si, že to asi není podmínkou, ale aspoň z toho dostanete peníze a džemy. Což je jako fajn, asi rozhodně ty džemy jsou důležitý. Kvůli tomu byste je mohli teda spojovat dohromady. Ale já bych to tady asi ukončila. Vendo, jestli jsi proti. Chápu, ty chceš hrát jenom sama. Nechci. Akorát se mi dopadne za chvíli pračka, takže budu věsit prádlo, takže to musím dodělat. Já doufám, že se vám to líbilo. Budete to mít v popisku videjka, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně, očivejte prázdniny, takže čus. Čus.